Dobrý den, vítejte u sledování dalšího dílu soutěže Co je doma, to se počítá. Soutěže, která přijede rovnou k vám domů, a když správně odpovíte na soutěžní otázky, tak si můžete polepšit a získat lepší vybavení bytu. Ano, slyšíte správně, Co je doma, to se počítá. Soutěžní pořad na té pravé televizi, na televizi Barrandov. Podívejme, ano, naše kouzelné auto je plné dárků, které do soutěže věnovala společnost Gorenje. Takže se můžeme klidně vydat za dnešním naším odvážlivcem. Já jsem Jiří Lenér, pracuji jako překladatel, bydlím na Praze 4 na Pankráci. Já nejradši teda, když nemusím, tak nedělám pokud možno nic, ale snažím se třeba někdy trošku sportovat, abych se nějak tak udržoval. Rád se dívám na televizi. Chtěl bych soutěžit v pořadu Co je doma, to se počítá. Mám být upřímnej, no tak může to hodit nějaký prachy. Na pomoc jsem si vzal bráchu Jarda Lenér. Tadyhle ta soutěž teda určitě adrenalin bude, že? Protože tady můžu i něco ztratit. Teď si asi říkáte, kam ten Lumír asi jede. Za Pražany. No, někam do Prahy asi. Někam do centra, někde to zapíchneme a zeptám se kolem jdoucích na tři věci, co se týkají Prahy. Dneska to je hodně těžký, dneska máme hodně těžké otázky, oni mi musí odpovědět aspoň na dvě otázky správně, a když odpoví, tak nepřijdou o věc, kterou dají oni do hry, ale naopak si donesou krásný dárek od nás. Bude krása. Co je doma, to se počítá. Dobrý den, nechcete soutěžit? Nemluvím česky, promiň. Je, to je škoda. Naschledanou. Dobrý den, nejste z Prahy? I don't speak Czech. Yeah, sorry. Have a nice day. Přece tu konvici neponesu zpátky do auta. Dobrý den, pane. Jste z Prahy? Já mám tři pražské otázky. Kdybyste odpověděl správně, dostanete konvici. Jo, to víte, že jo. Vy se bojíte, že to neuhodnete. Vy chcete soutěžit? Vy jste se tady připozastavil úplně krásně. A já bych od vás ale potřeboval něco taky dát do hry. Nemáte nějaký... Od sebe vás... Ukažte, ty brýle jsou ale krásný. A dioptrický. To opravdu risknete? Jo. Když neuhodnete aspoň dvě z těch tří, tak vám vemu brýle. Můžete. Ty se koupí nový. Dobře, tak já jdu na první otázku. Chcete pána do družstva? Jenomže by vám radil? Jo, vemu si ho. Dobře, výborně. Se pak podělíme. No a dcera bude vaše, vy jste kápo. Ve kterém pražském areálu se nachází astronomická věž? Tam dělají to počasí. Ano. A strašně to dávno mám... to mají to Odělovo. Zaznamenané v těch knihách. Motivovat, že tam je v těch Stromovce to, ale že by to tam měli věž. Na Stromovce, jo. Ten planetárium, no. Planetárium. Tak zkusíme Stromovku. Klementín. Klementínu. Z Klementína se hlásí. Který přírodní útvar v pražských Lysolajích dostal název housle? Co je tam těch Lysolají za přírodní útvar? Lysolají. Přírodní areál. Zkuste to třetí. Třetí. Ve kterém století se v Praze objevilo první veřejné osvětlení? Ve kterém století v Praze se osvětlení? No, veřejné osvětlení, když se tam rozsvítilo. Bylo na čtvrtýho. No, určitě to lampy. A který je to století? Karol čtvrtý. Já bych řekl Karol čtvrtý. V 17. století. 15. Století, tak necháme jako 15. myslíte 14 něco, jo? 14, 15, no. Tak tahle ta otázka, to je prosím vás jako takhle tak odpověď není dobře. Karel čtvrtý je 13. Jo, to je 14. století. Jo. Takže ve 14. století se prvně osvítilo nejdřív Staroměstský náměstí. Takže tady brejle. Vy jste ale neuvěřitelně statečný člověk. A přírodní útvar v pražských Lysolajích, který se jmenuje housle, to je pískovcová rokle. To je taková jakože, takový oudolíčko, no. Tak to se jmenuje housle. Vy jste strašně statečný hráč teda. To je dobře.
Já jsem vás hrozně rád potkal. Mějte se krásně, nashledanou. Taky, nashled. To byl ale statečný pan, ani jsem se nestihl s ním seznámit. No nic, teď poběžíme seznámit se s panem Lennerem, který absolvoval už několik televizních soutěží, takže v otázkách a odpovědích bude zběhlejší. Snad bude mít větší štěstí, budu mu to moc přát. Náš dnešní soutěžící se jmenuje Jirka a má rád televizi a televizní soutěže, takže v otázkách a odpovědích se určitě vyzná. Jak se ale vyzná v těch našich otázkách? Jsou velice záludné dneska. Jirka, kde pak bydlí? Jirko, je to Veška. Potřeboval bych určitě novou pračku. Vysavač už taky není nejlepší a nádobí by se taky nějaký hodilo. Jsme připraveni, jdem na to. Ale když se to nepovede, tak se to nepovede. Budeš prát u nás, no. To už tak... Jo, tak třeba dobu, nebo... bych nějakou dobu pral u vás, nebo bych si chodil pro vysavač, to by bylo docela komplikovaný. Ale já myslím, určitě neprovede. Mm-hmm. Tak jdeme na to. Pane Lenér, buď všechno, nebo nic. Ale to je roztomilý, ono to má takový krásný spoždění. Dobrý den, Lumír Olšovský, televize Barandovce, doma to se počítá. Co? Počítáte s náma? Nepočítám, co vy tady? No jde o soutěž, do které jste se přihlásil, co je doma, to se počítá. Aha, jo. Staré za nové. Jo. Jste si těživý ty, to vím všechno, můžu? Dobrý den, vy nejste sám? Tak Lumír, dobrý den. Jirka, jo, tady na návštěvě bráchu. Dobrý den, Lumír Olšovský. Lenér, vy jste volal paní Lenéři, jak vám mám říkat, bratře? No, Jarda. Mám vám v rychlosti říct pravidla? Nebo já už nevím, jak už zhruba slyšel. Já vám je stejně znova řeknu. Vy dáte vždycky do hry jednu vaši věc, jeden váš spotřebič. Já mám na to veselou nálepku, kterou to označí. To je veselá. Pak je tady smutná nálepka. A sice, když nezodpovíte většinu vědomostních otázek správně, tak vám to přelepím touhle nálepkou, ten váš spotřebič. A nejenom, že nezískáte nový, lepší, ale ten váš vám zabavíme, odvezeme do nenávratna pryč. Pustíme se do toho? Jo. No tak jo, to bylo jednoduchý. Pustíme se do toho. Pustíme se do zahřívacího kola. Ale můžete být v klidu, protože teďka v zahřívacím kole o nic nemusíte přijít. Dám vám první otázku, potom druhou otázku. Alespoň na jednu musíte správně odpovědět. Co v češtině znamená slovenský výraz špongia? Špongia? Mě něco napadá podle němčiny, ale nevíš to ty? Nebo podle angličtiny, spíš vlastně anglicky sponge je houba, tak jestli to není náhodou houba. Kolik těch jazyků budete tady ovládat? Ne, já na angličtinu neovládám. Už mě ohromujete od začátku a to je fakt zahřívací kolo. Ale, no jo, ale tak jako teďka hlavně jde... Ano, provětrejte všechny jazykové znalosti. Tak to riskneme, že by to byla ta houba na mytí teda. A tady nemůžeme po nic přijít, jo? Ne. Tak houba na mytí. No tak výborně. No výborně. Přišel jste k tričku s logem soutěže, co je doma, to se počítá. Je to vaše velikost? Jo, to se vyjde. Tak já vám položím ještě druhou otázku, abyste věděl, která by byla ta záchrana. Který herec stvárnil postavu ředitele školy ve filmu Obecná škola z roku 1991? Jo, já myslím, že to vím. Já si to byl Rudolf Hrušínský. No, Rudolf Hrušínský, no. Jste si jistý? Já myslím, že jo. Postavu ředitele. Ředitele, no, ten tam přeci nějak... Jak to... Rozmluvil do toho rozhlasu, no, to byl Hrušínský. Mně se vůbec nepovedlo vás zvyklat. Herdot musím přitlačit v dalších kolech, výborně. Ano, opravdu to byl Rudolf Hrušínský. A vy jste odpověděli správně obě dvě otázky zahřívacího kola. Tak budu doufat, že se vám bude dařit i v tom dalším kole, v tom ostrém kole, které se jmenuje rozjezd. Tak to rozjedem. Pojďte, pánové, v tomhletom ostrém kole už jde o nějakou vaši věc. A sice po kterou? Jirko. Tady o ten hrnec. No tady o ten hrnec, jo? Mhm. Plecháček, fajn. Mhm, tohle dáte do hry. Mhm. Dobře, a chcete za to lepší hrnec? No, jistě. Já vám nabídnu dva.
děkuju, Dušané. Stáš tou cestou dolů zase. Tak prosím vás, kluci, podívejte se. To je nepoměr, co? Dejte do hry ještě něco. No, tak když to musí být. No, musí. Co, a tenhle, ten hned by mohl být ještě? No, to už jo, to už je hra. To už by šlo. Tak podívejte, jo. Já vám to polepím nálepkou, aby bylo jasno, že o tenhle ten hrnec se hraje. Položím vám teď 3 otázky a 2 musíte správně odpovědět. Ještě vám prozradím, že máte možnost 2 nápověd. A sice nápovědy zvané tajná informace. A ta spočívá v tom, že se můžete v limitu 1 minuty rozběhnout po bytě, sehnat si jakékoliv knihy, atlasy, encyklopedie, prostě všechno, co jsem viděl tamhle na tom stole. A můžete se podívat oba 2 a na otázku najít správnou odpověď v knize. Druhá nápověda se jmenuje Nouzový východ. A to můžete zapnout počítač, ten už máte zapnutý správně. Přes mobil se můžete dovolat kterýmukoliv chytrýmu poradci, který vám poradí správnou odpověď. Takže to je druhá možnost nápovědy. Takže teď vám položím první ze 3 otázek. Kdo nosí mitru? Mitru? No, to myslím biskup, ne? Já si nevím, co to je. Biskup, ne, asi. No, co to je mitra? Mitra je něco na hlavu, podle mě. Já řeknu biskupa. Souhlasíš? Je to stejně na vás, Jirko, nakonec. No, právě. Vy jste mluvčí družstva. Já to risknu a řeknu biskup. Jak zněla otázka přesně? Kdo nosí mitru? Biskup. Biskup, ano, opat a další hodnostáři křesťanské církve. Správná odpověď. Tak pozor, druhá otázka. Jaký druh zboží je povinně opatřený zkratkou ISBN? To snad knížky. Já myslím, že to je nějaká zkratka v knížkách a to je všechno takový, že si nejsem jistý. Já pořád jenom myslím. A já to, ty jo. Víš o tom? Teď je možná čas, abych vám řekl, co říká moje maminka na tohle. Budou to knížky. Já myslím. No. Myslet znamená houby vědět. No, já jsem to slyšel ještě trochu jinak. Já taky, to se do televize neříká. Ne. Tak, jaký druh zboží je povinně opatřený zkratkou ISBN? Knihy. Ano. Ano, identifikační číslo přiděluje Národní knihovna. Ano, je to v knihách. Tušíte, co znamená, že jste odpověděl už druhou otázku správně? Jo, vlastně, že už... Hrnce jsou vaše! Jo. Jirko, teď si můžete konečně užít trošku úlevy. Protože třetí otázku, kterou vám dám, ta už je jenom tak mimo hru. Vyjmenujte 4 největší japonské ostrovy. A rychle. Honshu, Hokkaido, Shikoku a myslím Kyushu. No výborně, všechny 4. Na co tady máte nápovědu? Podívejte se na to, to jsou vaše hrnce. Nálepku si vemu, tyhle ty jste si získal zpátky. A pojedeme do dalšího kola. Teď jsme se, pánové, sešli u vašeho vysavače. Takže tenhle ten vysavač můžu polepit. Riskujete dost teda. Já zavolám silnějšího asistenta, který donese náš vysavač. Petře! Tenhle dám do hry já. Souhlasíte? Mhm. Risknete to? No, co nám zbývá. Takže první otázka. Připraveni? Vum, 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 vum. Na kterém hradě prožil první roky života budoucí král Karel IV. Tak já myslím, že to byl Loket. Co bys řekl? Tak já s Karlem IV. Spojený jako na Karlštejn, ale tam určitě... Podle mě to byl, já vím, že určitě na Lokti byl, nevím, byl tam jako, když byl dítě, ale nevím, jestli tam byl první roky, to jako netuším, ale... Tak jestli ty nic nevíš, tak já řeknu Loket. Nevím teda. Jestli vy řeknete Loket. No, řeknu Loket. Tak já řeknu, že Křivoklát. On byl chudáček maličký, ještě jako několika měsíční byl internován na Křivoklátě. Tak jsem vůbec netušil, no. Jeho maminka se o něj bála, že bylo neklidno v Čechách, tak ho ještě pod jménem Václav ho ještě umístila na Křivoklát. Takže první otázka teda. Takže teď už musíme obě dvě správně, že jo? No, teď už musíte obě dvě otázky odpovědět správně. Už se trochu bojíte? Jo. Fajn. To jsem si přál. Který pád v češtině označuje termín
Znáte ty latinský názvy pádů? Nominativ, genitiv, dativ, akuzativ, vokativ, lokativ, instrumentál. No, máte to tam trošku jako rozházený, co se koncovek týče. Tak, který pád v češtině označuje termín instrumentál? Sedmý pád. Mně to je líto, že jste to odpověděl tak rychle, je to správně. Takže jedna otázka špatně, druhá dobře. Teď máte šanci buď přijít k novému vysavači, anebo přijít o ten starý, který si vezmu do auta. Tak, třetí otázka zní. Mezi které živočichy patří lejsek šedý? Chcete třídu, nebo jako to ještě nějak přesněji? No, stačí třída. Tak, no, chceš to říct? Ptáci. No, je to pták pěvec. Jsi si jistý? Jo, to lejsek? Jsem, jo, to jsem si jistý, tohle. Nepletete si to s rejskem? Ne, lejsek to je pták. Ale ty myslím, že to je prostě pták. A viděli jste už lejska? Já jsem viděl lejska, ale ne toho šedýho. A jste si jistý teda, že to je pták? Že to byl pták? Určitě. A že to byl pěvec? No, že to je pěvec, no. A to bylo tady v Evropě nebo v cizině? No, u nás normálně. Jo? No. Myslíte, že to je pták rozšířený v Evropě? No, já jsem viděl jednou v životě lejska, ale nějakého jiného nebylo. Mě baví vás dusit, samozřejmě to správně. Tenhle ten vysavač je váš, tenhle váš je váš a tenhle ten nový modrý je váš skvělý. Taky. Takže já se naposledy dotknu. Už je váš. Tak děkujem. Jirko, gratuluju vám, tohleto kolo se vám opravdu zase povedlo. Mám z vás radost, pánové. Tak my jdeme do finále. Finálové kolo je tady, vy máte obě dvě nápovědy, to jste dobře udělal, Jirko. A teď budeme hrát o to nejdůležitější, co nám můžete nabídnout do hry. Co to je? Tak to bude tady ta pračka. Jak ji říkáte? Pračka. Vy říkáte suše pračka prostě, jo? Ahoj, pračko, jako per. Nemám s ní nějaký citovej vztah. Ne? Takže vám nebude vadit, když o ní přijdete. A tak to zase jo, to by nevadilo. Takže dobře, pračka, tuhle tu beru. Pere dobře? No, tak jakž takž. Chcete lepší? No, rád bych, no. Máme lepší. Teď vám dám 5 otázek a vy na 4 musíte odpovědět správně. Soustřeďte se, ve kterém moři se nachází Lví záliv. Lví záliv. Teďka mě napadá, Lví záliv, to je vlastně jako Golf du Lion. A to je někde tam, jak je... Vyhrajete golf? Ne, jako to je francouzsky by to mělo být Golf du Lion. A já jsem to viděl na mapě, jak je Azurový pobřeží, tak tam u toho. Tak jestli to je totéž, tak to by mělo být ono. Jestli je to teda ten, co myslím, tak je to ve Středozemním moři. Je to ve Středozemním moři. Je? Je? Lví záliv se nachází ve Středozemním moři. V jaké oblasti se proslavil Jaroslav Hlava? Jehož portrét zdobí budovu na Albertově. No, když říkáte na tom Albertově, jako kdybyste řekl jenom Hlava, tak bych nevěděl. Vy jste tam studoval, no? Ne. S medicínou nemám nic společného, ale tak tam je nějaký Hlavův ústav taky a to je, myslím, nějaký anatomický ústav nebo něco takového. Tak to musí být nějaký lékař a zřejmě patolog nebo anatom nebo něco takového. Takže se podívat radši do toho. No, já myslím, že ještě máme před sebou 3 otázky potom, tak já to asi risknu, tohleto. Je to lékař, je to patolog a jeho portrét je na dnešním ústavu patologie. Máte pravdu. Kolik strun má klasická koncertní harfa? No tak to vůbec netuším. Kolik čeho je, to je vždycky těžké. Koncertní harfa. Tolerance 5. Využiju nápovědu. Jdete do nápovědy? No, já bych využil jako tak knížku. Knížku. Takže tajná tak informace. Minuta teď. Podívejte na Jardu. Jarda hledá, nebo dělá, že hledá. Jako morální podpora dobrý. Snažím se. Tak... Ale tady píšou, že harfa má 46 strun. Jak to zase hledáte? To je německy. No, já bohužel nemám českou.
Máte půl minuty. 46 je tady napsáno. Přečtěte si to několikrát. Jo, aha, hladin 46 strun, no, tak... Nevyčtete z toho víc? Ne. Stop! Pojďte mi zase naspátek říct správnou odpověď. Takže harfa má 46 strun. Podle Němců. No. Podle encyklopedie z roku raz dva. No, někdy z 50. Já vám řeknu, dobře, v 50. letech měla možná 46, ale současná klasická koncertní harfa mívá 47 strun. Vešel jste se do tolerance, nevím, jak si tam hudebníci posunuli tenhle ten počet, kterou strunu ubrali, jestli tu nejhlubší nebo nejvyšší, ale máte pravdu a máte třetí otázku správně odpovězenou. Připravte se na předposlední otázku. Jak se jmenuje fyzikální jednotka, kterou se měří elektrická kapacita? Jo, elektrická kapacita. Mně napadá kulomb, ale nejsem si jistý, jestli to je dobře. Mně se vždycky plet kulomb s faradem ještě, takže by to, nebo jestli to není farad. No, ale nevíš to? Ty elektriky tam je tolik jednotek, že se taky plet. Vy se vyznáte v elektrice? No ne, tak učil jsem se to, ale už před 20 lety. No. A co jste se učil? No, na elektrikáře. No tak honem radit! Tak ale... jak to je teda? No, jak říkáš, no, ten kulomb by to mohl být, ale... Jako fakt si nejsem jistý. No, tak mě jako první napad ten kulomb, tak já to asi ještě risknu, tak řeknu... Věříte si? No tak řeknu kulomb, no. Kulomb? No ne, tak ne, úplně si věřím, ale ještě to risknu, no doufám, že mě eventuálně... Já jsem tady od toho, abych vás zrazoval. Hmm. Ale teď vám můžu říct, pokud říkáte kulomb... No, tak říkám kulomb, no. Že to je špatná odpověď. Jej. Byl to farad. Máte před sebou poslední otázku, ale pořád můžete využít internet, mobily. Mm-hmm. Jo, tak to už nesmím ale zkazit teda. Ne, to nesmíte. To vám už ani nedovolím. Která surovina se před tepelnou úpravou nejčastěji bridíruje? Tak to jsem v životě vůbec neslyšel. Bridíruje? No, ty jsi to slyšel no, někdy. Já jsem si, že se na tuhle otázku budete těšit. Co se může bridírovat? Slyšel jsi no, to někdy? No, neslyšel jsem to ještě. Tak to se budu muset zapojit na ten internet určitě, protože to vůbec netuším. Mm. Máte poslední minutu a v té minutě máte poslední šanci získat pračku. Připravte se, vrhněte se k mobilům a k počítači. Teď! Jarda nám utek. Jardo? Aha, mobil. Můžu do telefonu. Víte, komu budete volat? No, zkusím jednoho kamaráda, který by to možná mohl chytit. Půl minuty, kamarád mlčí. Našel? Našel jsem to. Máte to přečteno? Jo. Máte to dobře přečteno? Ano, ano. Tak můžete zpátky na místo. Která surovina se bridíruje? Tak jsou to ryby. Jsou to ryby, pračka je vaše. Bridírujou se, aby nestratili při tepelné úpravě tvar, tak se ovazují. To je bridírování. Já si vezmu svoji nálepku, protože co je doma, to se počítá, vám teď zajistilo novou pračku. Já vám moc gratuluju, Jirko. Moc gratuluju. Vám děkuju za pomoc, za morální podporu, za přikyvování případné. Protože to stálo za to určitě. Nechám vás samotné radovat se z nové pračky. Co je doma, to se počítá. Ty poslední dvě otázky u té pračky, ty byly hrozný, protože tam jsem to tak blbě poplet s tím kulombem a faradem. A ta druhá otázka taky, to jsem měl úplně, když jsem to slyšel to slovo, tak jsem říkal, co kdyby to náhodou jsem nemohl najít, ne? Nebo kdyby vypadlo spojení internetový nebo něco takového. No mám strašnou radost, co je doma, to se počítá. Nebojte se, i k vám domů můžeme přijet, i vy můžete vyhrát. Stačí se přihlásit na Facebooku nebo na internetových stránkách televize Barrandov. Co je doma, to se počítá.